předsedkyně odborového svazu zdravotnictví a sociální péče, paní Dagmar Žitníková. Dobrý den, ahoj. Říkají o nás, že jsme zmanipulovaná hrstka. Říkají o nás, že jsme lháři. Říkají o nás, že jsme zpátečníci, kteří nechtějí reformy. O čem ty reformy jsou? Chtějí, aby lidé, kteří jsou nemocní, kteří jsou odkázáni na pomoc jiných, a lidé, kteří jsou staří, dostali péči podle toho, kolik na ní mají ve své peněžence. Je to normální ve 21. století? Americký prezident Barack Obama chce, aby 61 milionů Američanů, kteří dnes nemají zdravotní pojištění, dosáhli na základní zdravotní péči. Naše vláda chce, aby 10 milionů občanů zaplatilo chybějících 18 miliard. V návrhu zákona je, že člověk bude mít nárok pouze na péči, která je ekonomicky nejméně náročná. Pokud bude chtít moderní a drahší, ať si zaplatí. Sociální reforma říká, že lidé, kteří jsou zdravotně postižení, lidé, kteří jsou v těžké sociální situaci, mají místo na 3600 obcí jezdit na 400 úřadů práce. Představte si, že ten, kdo je nezaměstnaný, kdo dostane 5000 korun měsíčně podporu, pojede 30-40 kilometrů proto, aby mohl dostat nějakou dávku. Ten, kdo je na vozíčku, pojede pro tu dávku stejný počet. Je to normální? Připravili pro nás důchodovou reformu. Hovoří se o tom, že ten, kdo je ročník 1975, půjde do důchodu v 68 letech. Ten, kdo je mladší, by mohl jít v 73. Jste toho schopní? Zdá se vám teď už nenormální, že vystupujeme proti takovýmto asociálním reformám? Zdá se vám nenormální, že vystupujeme proti vládě, která lže a neříká pravdu, manipuluje argumenty a neuvádí spravedlivá a opravdová fakta? Jako občan této země, jako odborář, mám právo na to, abych řekla vlastní názor. A na to máte právo i vy. A to si uvědomte. Pokud to nezastavíme tím, že se nás tady sešlo skoro 50 tisíc, tak to zastavíme jinde a jindy. Ahoj!